No, já bych si to všechno navařil. No, salátek, tyjo. Básnička, no ty vole. Tak něžně začukej. Dobré ráno. Dobré Nevidí, ty jo. Nemá nějaká objednávka? Jak ti baletí. Pojď mi stůl na Do chvilku. postýlky. To přijde ještě. Já jsem společen. Rozsypeš. Do poslední chvíli jsem nevěřil, že to donesu, ty. Tak. Hnedka dostanete na popad, ale ještě jsem k tomu složil takovou básničku. U který začneme, tak od boku na to vezmu. Oda na Markétu. Když vstává líbezná Markéta, jako když kvíteček rozkvétá, oklouzlí celičké okolí, až z toho srdéčko zabolí. Odpustí, že nemám palačinku? Snad ano, za čaj a za pusinku. Oda na Janu. No počkej, tak tu pusinku, ne, teda? No tak to bude potom komplet. Jo, aha, tak. Oda na Janu. Probuď se, andělská Jano. Zkrášli to truchlivé ráno. Osvěž ho s vodivým smíchem. Skoncuj s tím alpínským tichem. Odměnou nese ti Tomík šunku, kafe i rohlík. Pro tebe bohužel. Já chci to pusinku. No, to se stává. Tak tady sice nebyla básničce, ale nebude radši. Tak, ale bacha, je tam horký čaj a kafe, takže... To bylo pompézní. Aby jsme Bylo to teda jako... nehodili. To bylo ještě za dalších aspoň 20-50. Radan si hnedka chce polívčičku. Ale fakt bacha, jo, já fakt nevím, jak to uděláme. Piče, z toho sundáme horký. To je pravda. Ještě zpátky. Počkej, Vy jste mi tady takhle připravili Počkej, ještě počkej, to jsou. Dobrý. Kafe vlastně. Hele, je tu myslím 2x káva, 1 čaj. A nebo obráceně, teďka si myslím jistý. 2x káva, 1 čaj. A samozřejmě se dá přinést ještě všechno ostatní. Tak dám takhle prostřed. Tím to je jasně. Tohle si ještě můžu vzít. Vítek je teda asi chudák teďka už úplně v háji. Ne, ten říkal, že spokojený, ten tam kapá teďka. Jo? Tak jo. Tak jo, úžasné. Tak vám oddáme. Takže, kdo si dá kafe, kdo si dá čaj? Holky si vybírají první. Já si vezmu čaj, to bude stačit. No a já si dám s Markétou čaj. Dobře. Blbý je, jestli budeš mít 2 čaj, 1 kafe a... No, je to vrácený. Ale to nevím, všechno. Cokoliv si jdeš tam čaj, tady je čaj, díky. Tady má obrovský holky. No, to je servis, to. Tak dobrou chuť. Teda. Děkujeme. Pojď.